Tenía un poquito de huevo. No es cosa. No, zatím to ještě nikdo nevyhrabal, no. Dáme bomba fujem. Co mám dělat? Vodu. No, ale fakt, že ještě tam nikdo nic nevyhrabal, že jo? To někdo musí být první. To bylo co uvnutí, jo? To bylo druhý souhnutí, to bylo znovu. Šestka.